Jsem teda celkem zvědavý, jestli teda ten challenge se teda dá udělat nebo ne. Uvidíme no teda. Takže jo, jdeme na to. Čau ves lidi, takže já vás zdravím u druhého challenge na našem kanále. A jak jistě vidíte, tady je připravený už blíko. Vlastně minulý pátek točili Mad Bros video, kde Proxy vlastně jed cornflaky a měl toho kilo a půl a 2 litry mlíka. Jak jistě víte, prostě tohle je nemožný udělat. Tady jsem se rozhodl natočit prostě podobný video, takže mi můžete psát, že kopíru, že jsem všechno možný prostě. A já si jak taky zkusím, sice tady nemám kilo a půl, mám tady 2 pitlíky. 375 gramů a kdyby to ještě bylo málo, tak mám tady ještě třetí. Takže já tady budu zdržovat, pojďme si sem mísu, nasypem do toho první. A já jsem se teda rozhodl, že zkusím jinou taktiku, než dělal on, protože si prostě doju mlíko do toho a pak vlastně z toho máte akorát stračky a nejde to jíst. Já jsem si prostě doju mlíko do toho. Do kelímku od Svijan. Z fotbalu jsem byl. A tady mám žíci. A vlastně to budu akorát připět k tomu prostě a to je... Uvidíme prostě, kolik to dokážu sníst. Takže tady mám připravený časovač. Takže bych řekl, že se teda na to můžeme vrhnout. Takže jak víte, přesně jako i oni, prostě 15 minut. A buď to s ním teda nebo ne, uvidíme. A já jdu na to teda. Takže 3, 2, 1, teď. Musím říct, jak to je suchý, jak se to blbejí teda. Máme tam zkusit dělat anketu. Ještě na lokálu spíša volá věda. A ještě na svůj děl. A víš se, jak se dá rozdít na konci videa. Ono to bude. Thank you.
Bude to zajímavý teda. Tak to bude dát hodně fejky zajít. Jsem celkem zarychlený s tou kousání. Jsem celkem plnej. Šest minut a se jsem úplně hovoril tím. Aspoň tady jeden pytel dál. Co to zkouším zase, tyjo. A právě bych občas mohl nějaký kvůli challenge. Pokud by se vám to líbilo. A to bude zhledat nějaký další. A už vlastně vymyšlený nějaký prostě jako náš. Bych tady musel kopírovat od Mad Bros.
8. minuta štípu. Tohle dáme ten první soubejvar. Bude pohoda. Spoje rempy toho teda. Já teda tyhle ty kukuřičný lupínky vůbec nemám rád teda. A potom vždycky jaká bolej zuby. No co nadělám no. Jsem se pro tohle to rozhod. Tak to dáme. No, 10. minuta. Jo, jako nechápu proč si, jak si chtěl dát kilo a půl, ty už vlastně kolik to je. Víš, jak čtvrtka kila, a už tady 11. minuta mám z toho možná až snědnil ve půlku. Koukám, jsem se teda dost fanil, to je s ním dva pytle. Ale to je tak jednoduchý, jak se zdá. Tak nemůžu. Mám tady prostě tu kýbl, kdyby náhodou, ale
To asi ne. Jo. No, není možný. Jsem nehrá tohle. Mám to zem, to dodal. Už nechci. To pomalu bývá. A furt je toho hodně. Poslední minuta. Vybral jsem si špatný challenge, protože tohle se nedá prostě. Fuh. Já to ani nemám chuť, tyjo. Mám to plný zuby. Jo. Možná jsem si tak půlku toho, což je nějakej 187 gramů. Což je úplný hovno. A já prostě už nechci. 5 vteřin. A konec. Oh. A jistě teda lidi. No. Prostě tohle to se nedá. Zkuste to sami a prostě uvidíte, tohle se nedá. To jste během chvilky plný prostě. Řekl bych teda, že jsem to vlastně dost míň než teda ten proxy, co to natáčel. A pokud chcete ještě nějaký challenge někdy, tak určitě hoďte palec nahoru. Můžete napsat do komentů, co bych měl třeba příště udělat, uvidíme a třeba to zkusím. Ale předem prostě říkám, že já sladký moc nejím, protože mě potom pagulej zuby. Pokud chcete, můžete dát odběr, který máte dole někde. A pokud chcete, můžete tohleto video sdílet. A tohleto mě něco sdílet, prostě když to jaká víte idiota, který žere. A to by teda bylo z tohoto videa všechno a já doufám, že se tohleto video líbilo a uvidíme se teda u nějakého dalšího videa a zatím se vám teda loučím a těším na příště, a je zatím čus.